Vítejte u nové hry, která se jmenuje Workers and Resources Soviet Republic. Přemýšlel jsem, že to budu hrát v sovětském přízvuku, dáme si nová hra, dáme načít nastavení, všeobecné nastavení, ne, nebudu, to bych asi nevydržel, ale máme tady novou budovatelskou, doslova budovatelskou, Sovětského sajuzu, strategii, která je prosím pěkně. OK, tady mají... nic, dobrý. Lehký bug, ale to nevadí. Je to v předběžném přístupu, stojí to asi zhruba 21 euro, je to od slovenského studia, proto je to ve slovenštině. Je to budovatelská strategie, něco jako, abych to přirovnal, což je vždycky nejsnazší, než to popisovat složitě, Open Transport Tycoon, nebo jako česká hra Mašinky. Prostě stavíte nejenom město, ale stavíte průmysl, stavíte síť obchodní, řekněme, a budujete svoje takové vesnice, města a obchodujete, vytváříte, vyrábíte a doufáte, že neskrachujete. Ta hra je bez jakéhokoliv nějakého tutoriálu, bez, teda aspoň myslím, dáme novou hru, je to tady jenom jakože... ta hra je velmi komplexní, takže člověk musí zřejmě nahrát hodiny a hodiny, no spíš takhle, desítky a desítky hodin, aby ji tak nějak, řekněme, více do hloubky pochopil. No, pochopíte ji poměrně rychle, ale zdokonalit se v tom, jako prostě Transport Tycoon a podobné hry. Zatím tady není žádný tutoriál, jak je u her v předběžném přístupu zvykem, bohužel. A nápovědy jsou... nápovědy jsou takové všelijaké. Takže, ale to se dá, to prostě hold člověk musí vydržet, protože hry v předběžném přístupu se prostě na tyhle ty věci úplně nesoustředí a hold to tak je. My si zde můžeme vybrat všechno ostatní než jen mapu. Můžeme si vybrat tohle. Já myslím, že to bude rolovací menu, tak nic. Východní Evropa, pahorkatina, východní Evropa, pahorkatina prázdná. Počkej, ještě, protože ty zvuky jsou příliš hlasitý a tady je nastavení zvuku UI, což je tohlensto. Jo, takhle to má být hlasitý. OK, mají tam bug, že se neuloží se hlasitost, nebo nastavení hlasitosti toho user interface v pořádku. Jsem si říkal, proč to najednou tak řve, když to před chvílí, když jsem to hrál, neřvalo. Nikdo nic neviděl, samozřejmě. Nevím, jestli si chceme dát prázdnou, anebo normálně, dáme si prázdnou, zkusíme prázdnou. Tohle je typ hry, který budete hrát, tu hru budete restartovat, budete vytvářet nový města. Protože prostě ty vaše první města nebudou úplně perfektní. Tak, celková obtížnost, vy si můžete buď to takhle zvolit už přednastavenou nějakou obtížnost. Máme tady jednoduchou, to bude asi ideální. Můžete dát i velmi jednoduchou, což je opravdu takový jako sandbox. Ono to je všechno sandbox zatím, ale bez jakýchkoliv asi omezení, bez nějakých složitostí a tak dále. Když se podíváme na jednoduchou, tak už máme množství peněz asi poměrně velké, myslím, že začneme s 10 miliony rubly a s další obtížností vám ty peníze prostě, co budete mít v banku nebo v bance nebo na účtě, budou klesat a klesat. A zde máme taky odezvu nespokojených občanů, musíte naplňovat tužby a potřeby svých obyvatel, které jsou velmi, velmi, je jich prostě hodně. Hraje se tedy i na energii a pohonné hmoty, což přidává další komplexnost. Já bych tedy jako radil, já fakt mám jenom chviličku nahráno, ale už za tu chviličku jsem si všiml, že prostě těch věcí do začátku, nazdar Dominiku, těch věcí do začátku je strašně moc. Zkuste si zahrát, pokud to hrajete poprvé, pokud jste to ještě neviděli a neradi koukáte třeba na nějaký návody nebo tutoriály, fakt jdete do toho jako, no. Pokud nekoukáte na návody a tutoriály a videa, tak proč koukáte na tohle video? Ale
Zkuste si to co nejvíc jako zjednodušit a postupně s dalšíma novejma hrama si přidávat některé ty prvky, to znamená energie a pohonné hmoty zatím vypneme, můžete pak přidat jenom pro budovy a můžete pak přidat i pro budovy a vozidla, protože pak řešíte naftu, benzín, pak řešíte elektřinu a všechny tohle ty věci a máte autobusy, máte trolejbusy tady jsou, myslím, že nevím, tramvaje tady jsou, máte lokomotivy na elektřinu, na diesel a tak dále, je toho spousta. Střídání dne a noci, což přidává taky určitý smysl, protože v noci lidi jako úplně nepracujou, i když mohli bychom jet na třísměnej provoz, že jo? To, nevím, jestli to tam jde nastavit, možná. Ta hra je natolik komplexní, že by to mohlo jít. Požáry budov, to si necháme asi, to není nic jako hroznýho, to známe z jiných her. Celosvětové události, to můžeme... epidemie, velké výkyvy, dobře, to vypneme. znečištění, můžeme zapnout, uvidíme. Můžete si zvolit i rok založení republiky, což je zajímavý, protože od toho se odvíjí ta technologie, což je vlastně úplně podobný, jako by třeba v Transport Tycoonu nebo v Mašinkách a v podobných hrách. I tady vlastně se vám odemykají nové technologie a autobus z roku 60 bude jiný než autobus z roku 70 a tak dále. Dostupnost vozidel, jasně, podle roku, přesně jak jsem teďka říkal, anebo můžete kdykoliv, cokoliv, to je jedno, to je fakt ten sandbox pak. A simulace vzdělání. Vy tady třeba na rozdíl právě od OpenTTD, nebo což je ta poslední verze, nebo ta nejhranější současnosti verze, nebo od mašinek, vzděláváte i svoje obyvatelstvo, takže to tady hraje velkou roli, máte tady školy, myslím, že univerzity a nějaké internáty a takové věci, takže my si dáme jednoduchou, protože to je, myslím, že další takový ten prvek, taková přidává další tu vrstvu do téhle hry, takže děti budou spontánně dosahovat základního vzdělání, základní školy nebudou potřebné pro nově narozených obyvatelů a tak dále. Tady máme pak komplexní a budeme muset od malička ty děti vzdělávat ve škole a tak dále. Takže to si myslím, že přidává. Zatím ideálně vaše první hra bude spočítat v tom, abyste se naučili stavit silnice a budovy. Pojďme na to. Dominiku, ty jsi zjistil, že nemáš žrát všechno, co najdeš v ledničce. Vyblil jsi celý žaludek a pak jsi šel na pár hodin spát a vše bylo v pohodě. Hele, jako to není vůbec špatný nápad, no, nežrat úplně všechno. Ne, nadarmo se říká do polopita, nebo něco takového. Ne, že bych to dodržoval, protože mě jednou za čas chytne, teda než se dostaneme tady k... našim soudruhům, mě jednou začal schytne taková žravá, že si žeru fakt na všechno, co přijdu a pak mě to, pak toho děsně lituju. A lituju toho dvakrát, jednak hnedka potom a jednak příští den na záchodě, takže já jdem tak do začátku. A... Dobrá, my se nacházíme na mapě. Hele, já to vezmu takový jako tutoriál, abych vám přidal vědomosti, co jsem teďka nabil, vy mě můžete opravovat, protože určitě to bude špatně všechno. Pak se snad dostaneme do nějaký fáze, kdy pro mě ty věci budou úplně nový, protože spoustu věcí jsem ještě jako úplně nepobral. A samozřejmě to budu dělat špatně, protože já jsem nikdy nebyl, jestli jste viděli někdy nějakou moji sérii z mašinek nebo z podobných her, tak prostě já to nejedu na nějaký fakt jakože precizní a plně dokonalý build, řekněme, ale prostě jen tak pro zábavu si to vyzkoušet, jak to vypadá. Občas udělat nějakou blbost a... vyzkoušet, co ta hra nabízí a co můžeme všechno dělat. Tak, my se nacházíme tady na mapě. Jak vidíte, jak můžeme zoomovat fakt daleko, což mě překvapilo hnedka od začátku. A můžeme zoomovat naopak strašně blízko. Je neskutečný, že se jim podařilo udělat to, že to drží stále 60 fps. Teda na prázdný mapě. OK. Co jsou tady ty jména? Tyhle jména... chtěl by to, jednu věc možná, ono to jde nastavit, myslím, že scrollování, tady máte detailní nastavení, něco mi tam myslím, že chybilo a teď si nemůžu vzpomenout, co to bylo, VASD, citlivost posouvání, děkuji, dá se to, jo, víte, co by tady strašně a neskutečně, a nevím, jestli to je v nastavení, abych nekecal teďka, ne, jo, tady,
Já to nevidím. A to aktivace času. Pozastavení, přirozená rychlost, zrychlená rychlost. Já to tady nevidím. V naprosto všech, nebo ve většině strategií tohle typu je to mezerník. Mezerník tady nic nedělá, P tady nic nedělá, pauza tady nic nedělá, ne, pauza tady nic nedělá. To je moje teďka největší jako mínus pro tohle. Já za to nemůžu, ale je to. Tak, co jsou ty jména? To jsou jména, jednak jsou to jména hraničních, tady je hranice. Tady je hranice. Proč je tady hranice? No k tomu se dostaneme. Ale ty, to bylo vedle těsně. Kde to je? Tady. Tohle je hraniční přechod a tady obchodujete. Obchod je velice důležitý, tím vyděláváte peníze. Ta mapa je fakt obrovská. Jak si všimnete, tady jsou rudý hvězdy, takže obchodujete zřejmě se zeměmi Sovětského svazu. A tady máme hvězdu NATO, takže zde obchodujete se západními mocnostmi. Vidíte, že mají i dokonce hezčí přechod. No, a proč obchodujete s NATOem nebo se západními zeměmi, s východními zeměmi? No, protože máte dvě měny, máte rubly a máte dolary a můžete budovat a stavět a prodávat a obchodovat v obou měnách. Tak, já jsem udělal jako první, co jsem udělal, to jsem udělal myslím, že chybu, když jsem to hrál, že jsem si založil to své první město někde tady uprostřed té mapy. To si myslím, že není úplně asi jako něco, co chcete. To asi úplně není, co chcete. Plus minus. Plus minus taky nefunguje na numerický ani na... Tam. Ne. 1, 2, 3. Počkej, jo. Ne. Ne. Nic. Ha! Nic. Tak. Myslím, že nechcete být někde ve prostřed. Spíš chcete být někde... Někde na kraji, blíž hranicím možná, nevím, to je něco, co jsem, na jednu tu nehraje vůbec, a takhle to je hlasitý, okay. To je něco, co jsem si tak jako říkal, že lepší to bude asi někde tady, hele, tady takový krásný plácek, tady to můžeme zapíchnout, tady se můžeme usadit, tak. Co budeme dělat jako první? S kým budeš obchodovat? Se soudruhama nebo s kapitalistickými parchantama? Kdo nabídne víc? Jako správný... prostě jako správný vykuk. Tak. Když spustíte hru, tak první, co je, tak nevíte, co máte dělat. Musíte využít všechny své schopnosti, znalosti z podobných her a zjistit, že vám budou na nic. Protože máte tady několik základních věcí, kromě nastavení, je tady stav zdrojů, zde vidíte, co máte ve skladech, zde máte statistiku obyvatelstva, k tomu se budeme postupně dostávat, tady máte různé jejich potřeby a jak jsou naplněný, jaký máte typy lidí, obyvatel a tak dále. Je to docela složitý, jediný, co se mi tady zatím nelíbí úplně, je ta UI, je taková zbytečně velká a zbytečně zabírá strašně moc místa, ale strašně moc místa, já vám to pak předvedu. Na některých věcech, možná to dělám třeba blbě, možná se to dá dělat jednodušejc, nevím, nepřišel jsem na to, ale jak říkám, po dvou hodinách u téhle hry člověk na moc věcí asi nepřijde. Tak, máme tady infrastruktura, silnice, koleje a všechny možné věci, máme tady úpravu terénu, ta úprava terénu se dá dělat poměrně snadno při budování třeba silnic a kolejí, to je super, to se mi líbí, ta mechanika, co tam mají udělané cesty. Máte tady vše možné typy, mosty, tunely, silnice, cesty a tak dále. Tady máte chodníky dokonce pro lidičky, důležitý. Tady máte koleje, tratě, depa, nástupiště a tak dále. A tady máte propojení mezi továrnami, což je úplně takový, si myslím, unikátní prvek téhle hry. Zde máme výstavbu a tohle je to zásadní, co potřebujete. Máte tady průmysl výstavby, máte tady obytné domy, máte tady vzdělání, máte tady potravinářský průmysl, ropa. Třeba bitumen, vůbec netuším, co je. Myslím, že jsem to teďka někde hledal, ale... nenašel jsem to snad, nebo našel, ale už si to nepamatuju, co to bylo. Palivo, máte tady různý odvětví? Stanice výroby dřeva, pila, textilní závod, oděvní závod, elektronika, OK. Štěrk, uhlí, železo, skladiště, živec, živec, výborně, co je živec? skladiště, sklady a pak můžete stavit různý hezký, okrasný prvky se soudruhem tady a Leninem
a různý hvězdy, srpy a kladiva a tak dále. Tak z začátku asi, co budete chtít postavit, tak jsou baráky, že jo? Protože lidi potřebují mít kde bydlet. Což je trošku rozdíl třeba oproti mašinkám nebo OpenTTD, ty města tam jsou hotový a vy opravdu se soustředíte jenom na ten průmysl. Tady je to kombinovaný trošku třeba se City Skylines. Vy tady máte různý typy domů a máte tady od obyčejných takovýchhle, jo, tohle je další věc, která mě vytáčí trošku. A myslím, že teďka byla v jedné hře ještě, že vy nemůžete vlastně, když máte vybranou budovu, scrollovat jako zoom, ale ten scroll vám natáčí tu budovu. Abyste scrollovali dolů, musíte podržet shift. V čem to bylo teďka? Něco jsme takového hráli. Takže můžete mít takovýhle klasický obyčejný baráky, můžete mít takovýhle trošku větší činžáky, můžete mít tyhle ty skoro pomalu, jako jsou to cihlový domy, ale pomalu paneláky, více nějaký ty menší. Tohle, máte různý. V čem se liší? No, liší se v tom, kolik pojme, ne obyvatel, ale pracovníků. Tady jsou to všechno pracovníci a máte tady prostě i klasiku komunistické doby, králíkárny, respektive paneláky, různých typů, hezký věci. To je takový to, jakože City Skylines by tam dalo jednu budovu a zbytek si stáhněte v modech. Tady nám dali prostě víc budov na výběr. Oni vyloženě se úplně ničím nějak nelišejí, liší se to cenou, tohle stojí skoro 9000 rublů, tohle to stojí téměř 6000 rublů, tohle pojme 25 pracovníků, tohle zase 80. My si postavíme, co si tady postavíme, něco, tady máme 75. Tak, uděláme si takovej, někde, třeba tady. Ono to je asi jedno, víceméně kam to prdneme, protože tohle město stejně nebude mít asi dlouhého trvání. Tak. Jeden ze druhů živce je asfalt a dehet. Dobře. Co tam vidíte? Tady vidíte tři šipky. Jedna, co vypadá jako silnice. Logicky na to napojete silnici. A na dvou dalších šipkách jsou chodci. No a tam napojete chodníky. Takový zase trošku unikátní prvek téhle hry. Pojďme to zkusit dát třeba takhle, nevím, uvidíme. A odpauzujeme a ono se nám to staví. Nepotřebujete žádný dělníky nebo něco, prostě automaticky se to staví, takže tahle věc odpadá. Teď máme postavený, furt mačkám mezerník a ono se nic neděje, teď máme postavený baráky. Kdo má lehkou obsesivně kompulzivní poruchu a má rád věci vyrovnaný a hezky vyřádkovaný, tak tady bude mít problém, protože tady žádný grid, na který by se takové jako napojovalo nebo něco takového, to tady neexistuje. Mimochodem, v těchto těch obytných budovách máme další věci, jako potraviny, obchod s potravinama, že jo, malý obchod, centrum obchodní, kino, krčma a tak dále, to jsou pro spokojenost obyvatel. Tady máme MHD, tady máme zase nějaké civilní zařízení, jako je stanice, hasiči, tady jsou rádiová stanice, to je jako rádio? Asi? A tady máme monitorování, znečištění a tak dále, tady nemocnice tady dokonce. Akorát jsem nenašel furt kostel, oni furt chtějí kostel a já jsem ho tady nenašel, což je možná jako asi schválně, protože kolik kostelů komunisti vybudovali, to nevím. A jo, co to chcete udělat je samozřejmě vzít tohle z toho, tenhle nástroj, a vybrat si nějakou silnici. Můžete buď to nespevněnou cestu, štěrkovou cestu, anebo asfaltovou cestu. Teď víte, že vám to tady nabídne všechny ty šipky. Vy, jak se staví silnice, no, když kliknete, tak se nic neděje, musíte podržet a táhnout. Podržet a táhnout. A můžete různě zakrucovat, můžeme udělat takový zákruty. Ale to není špatný, ale ne. A můžete udělat kdekoliv, můžete, nemusíte jenom navazovat, ale můžete to udělat kdekoliv. Takže my můžeme vzít třeba takhle. Udělat boom, navázat. Když to pustíme, silnice se postupně vybudujou, postavěj, asfalt tam je a je to krásný a všechno v pohodě. Tak, to máme takový první naše obytný domy. Vidíte, že když se podíváme, tak máme 336 obyvatel, 260 pracovníků v produktivním věku, 24 dětí v letech 0 až 6. A děti 7 až 21, to jsou ty děti, které by měly, kdyby jsme měli nastavený tu školu, to vzdělání, tak by chodili do školy
Tady máme dospělé děti 21 plus, stále žijí s rodičmi. Občas jsou tady docela dobrý písničky, takový jako fakt 70-kový, a občas je to katastrofa teda, ale tohle je zrovna fajn. Dobrá, co chcete dělat dál? Upřímně nevím, ale přijde mi logický, abyste měli třeba, protože potřebujete, aby ty lidi někde, že, nakupovali, nebo aby něco... aby měli co jíst, takže jídlo mají v obchodě. Takže tady máme potraviny. Potraviny, zase, když se přiblížíme, podržíme shift a kolečkem můžeme natáčet. Potraviny, máme tady obchod s potravinami, vidíte, že nám to hnedka, jako když se přiblížíme, naváže na cestu. A vedou tam i další takové cestičky z toho, což jsou zase ty chodníky. Tamhle, co je to, ta další silnice s těma žlutýma šipkama, no, to na to se podíváme brzo. A určitě se to nevyplatí stavit tady, nebo by se to mělo stavit trošku někde jinde nebo jinak, ale to nevadí. Takže tady dáme potraviny, tady třeba, aby ty lidi měli taky kam chodit za zábavou, že jo. Tak tady postavíme takhle hospodu. Vedle. Tak a co bychom tady ještě mohli postavit? Zatím jim to asi bude stačit, kino nepotřebujou. A tady můžeme postavit, tady máme obchodní centrum, asi taky úplně nepotřebujou. Mimochodem ten autosave se dá nastavit na delší interval, kdybyste potřebovali to někde v nastavení. Dobrá, to by asi stačilo. Co se týče těch chodníků, můžeme dát nespevněný chodník, obyčejně, jak vidíte, že vám to tady hnedka vyjede. Můžeme třeba tady dát chodníky, kdyby tady byla nějaká silnice, tak aby mohli k tomu chodit. Můžeme spojit třeba, já nevím, takhle. A můžeme to spojit třeba, co já vím, takhle, to je jedno, úplně fuk, jak to uděláme teďka, jo, to se nám to postaví, když se nám postavila krčma, tak vidíte, že máte nějaký údaje. Máte tady počet barmanů, tedy lidí, kteří tam pracují, máte hosty, teda lidi, kteří se tam jdou nachlastat, tady máte alkohol, tady máte dokonce, to je super tohle, že tady máte dokonce napsáno, jo, a počet pracovníků, no, to je super, to jsem si nevšiml. Podle toho, kolik máte barmanů, se odvíjí to, kolik lidí tam bude moct sedět a chlastat. A tady máte i údaj, který vám ukazuje, kolik lidí čeká na obsloužení. To znamená, pokud tady bude čekat dalších 30 lidí, tak je asi fajn postavit další krčmu, nebo klidně 20 lidí, to je jedno. Sklad, co je sklad? Sklad, tam máte achlast, tam máte alkohol a máte ho tam 1,5 tuny s celkem 7,5 tuny, co se tam vejde do tohohle zařízení. Tady máte údaje, tady vidíte, jako, že tam je teda chlast, jo, to je ta značka, ten symbol, obrázek. A tady máte co? To jsou, to je ta měna, rubly. Proč to tam máte? Protože to kupujete. A suroviny, suroviny jsou tady opravdu všechno. Suroviny, kde si to najdeme, dá se to tady někde? Tady. Surovin, a to jsou jenom hotové produkty, myslím, že tohle, to jsou jenom produkty. Tady máte elektřinu, štěrk, kámen, plodiny jako obilí a další věci, ocel a tak dále, uhlí, nafta, dřevo, palivo, prostě všechno možné. A to jsou produkty, to už jsou vytvořené produkty. Když si všimneme výstavby, máme třeba průmysl, tak my můžeme, máme štěrk, máme tady prefabrikované panely, máme cihly, došky, ocel a tady máme zase kámen nějaký, tady máme železo, rudu nějakou a všechno možný a všechno tohle z toho se zpracovává, z toho se něco dělá a my když budeme mít průmysl, pokud myslím, že to tady jde, teď nejsem si zrovna jistý u tohohle, pravděpodobně to tady, jo, jde, jo, takže vy si uděláte rolnické družstvo, takové nějaké JZD, vytvoříte si pole, budete pěstovat nějaký ty plodiny pak zavezete sem do Lihovaru. A tady tohle třeba se mi strašně nelíbí, jak mají udělaný ten tooltip. Je to taký nepřehledný. Čau Darlone. Je to taký nepřehledný, takový divný. Chtěl by to trošku přepracovat. A občas se jim tam ještě překrývá někde text. Ale je to early access. V pořádku. A tady vidíte, že maximální produkce za pracovní den je 6 tuny alkoholu. Spotřeba při maximální produkci je 30 tun těch plodin. Tak, tady máte znečištění, to teďka nebudeme brát vůbec v potaz a máte sklad, tedy kolik se vejde do ty výrobny. 64 tun těch plodin a výsledního produktu se tam vejde 15 tun, tedy alkoholu. Jo, jakmile
jakmile tam bude víc jak 15 tun, což tam nikdy nebude, ale jakmile tam bude 15 tun, tak ta výroba prostě ustane. Ty lidi nebudou makat. Takže je dobrý ty produkty někam pak převážet a dávat. Kam? No. Ideálně je můžete buď to prodávat na trhu, že jo? A můžete prodávat alkohol, tady máte ceny, takže prodej za rubly 249 za tunu, myslím, že. A nebo 328 za dolary. Za dolary je to vždycky všechno dražší, myslím, že i jako výstavba, když se podíváme, když tady si můžete přepnout, můžete stavět za dolary, za rubly, takže když si postavíme třeba ten obyčejný barák, ten stojí 5710 rublů, když to budeme chtít postavit za dolary, bude to stát 7153 dolarů, jo, takže jenom takhle. A vy teda z toho lihovaru to můžete dovíst sem a nemusíte to nakupovat, protože tady to teďka nakupujeme, nákup zdrojů za ruble, tady si můžeme dát a můžeme mít to automatický nákup nebo manuální nákup. A tady si nakupovat manuálně, automaticky je asi lepší. Vy si nastavíte, kolik chcete, aby v tom skladu bylo těch surovin nebo toho produktu. Chceme, tam, aby tam bylo vždycky jako 1,5 tuny, takže vždycky to tam nakupuje. A tady máme cenu za zdroje, cenu s dodáním a ono tam jako nic fyzicky nejezdí, žádný nákladňáky nebo nějaký takovýhle věci, prostě se tam objevuje. To alkohol občas dělá. Jo, můžete nakupovat za dolary. A tak dále, tak dále. Tady jsou pak, můžete zbourat, můžete se přesunout přímo na tu budovu a můžete se tady zobrazit spojení k té budově. Takže to je tak jako, možná to já bych potřeboval kompletní rework za mě, úplně jako brutálně rework. A my si to ukážeme ještě třeba hnedka za chvíli. My máme teďka spousta lidí, když se podíváme sem na lidičky, 336 lidí, teda 260 pracovníků, máme nezaměstnaných, jenom pouze 72. To 75, 76, už to stoupá, už najednou zjišťují, že nemají práci. Se přistěhovali do Přema a zjišťují, že nemají práci lidičky. Já, co jsem hrál teďka chvilku sám, tak jsem hrál potravinářský průmysl. Stejně jako, je toho spousta, jo, máte výstavbu, máte vzdělávání, přeskočíme zatím, potravinářský průmysl, tenhle, tuhle ropu, živec, palivo, máte různý další odvětví, máte štěrk, uhlí, železo a tak dále. Máte toho spousta. Máte tady, myslím, že i dřevařský a tak dále. Vyberte si jeden a vyzkoušejte si to. Jo, nesnažte se stavit všechno. V podstatě tahle hra, myslím, že vám umožní když to bude všechno dobře a bude to šlapat, mít soběstačný město nebo prostě vesnici. A pokud to chápu dobře, vy můžete tady založit přemo, tady založit něco jiného, a tak dále, Takže nejste jenom, tady jsme se objevili, tady jsme si to vybrali a tady teda musíme stavit všechno. Ne, jděte někam do háje. Jako, vzpomeňte si na Open Transport Tycoon, vzpomeňte si mašinky, ty vzdálenosti tam vůbec nehrajou roli, protože máte nákladňáky, máte vlaky a ty vám v tom pomůžou. A další důležitá věc, kterou jsem si tak nějak uvědomil při hraní, protože jsem všechno tak nějak stavil moc u sebe, místa je tady dost. Stavte opravdu prostorně. Jo, máte prostor, využijte ho.